Takže. 3, 2, 1. Jenom kontrolně první kolo zvěřím. 21 kolo do cíle. 15-8, napiš tam 15-8 bylo první kolo. Jirka. A za ním běží Šepanka. Jo. Teď už ne, teď už je toto. Ne, třetí. Druhý. Třetí. Čtvrtý. Pojď. Zaber teď.
No, makej, makej. Jdete souboj, pojď, dále. Poslední, finish, finish. Kdo byl pátej? Lenka, Pavel má ještě jedno. Ne, běží Lenka. Lenka běží dobře. Lenka běžela v okolo na míst. Ne, ne, neběžela, dobře běží. Lenko, ty běží v okolo na míst. Ne, ne. Nebylo, dobře to bylo. Dobře uhájá pro poslední místo. Petr India 7-0-7. Planka Globová. Tak to nesníneš, tak to jako čtyři časy dobíhají pospolu, že jo? Tak já mám jakoby po pořadě, pak mi to jako řekne ty muzice.